Zdravím všechny diváky, divačky, potrhli, no prostě všechny, co mají rádi svět čar a kouzel, a dnes do něj nahlédneme pomocí emoji kvízu na kanále Hero Now. Já už jsem si prohlédl úvod kvízu, kde jsem se dozvěděl, že dneska budeme hádat teda nějakou postavu nebo kouzelný předmět z tohoto světa, a to znamená, že prostě se budu snažit, abych to všechno uhodnul. Měli bychom teda postupně dostat otázky na buď postavu nějakého tvora a pak na nějaký předmět či kouzelnou rostlinu pomocí různých emotikon, které se nám spojí nebo by se nám měly v hlavě spojit, a dozvíme se tím pádem, jestli jsme uhodli správně nebo ne. Kvíz vám dám samozřejmě dolů do popisku a máte ho tady někde v kartě, abyste si ho mohli vyzkoušet. Já jdu na to, na část 1, postavy a tvorové, takže jsem zvědavý, jak budu dobrý. Tak, tady si myslím, že je to profesorka McGonagallová. Tady si myslím, že to je jako docela jasné, nebo i mi to přijde celkem snadné, teda jestli jsem se trefil samozřejmě, ale jo, tak tady jsem nezaváhal. Ty jo. Tak to mi vůbec nedošlo teda. Hypogryf Klofán. Jako, že to mělo signalizovat tu úklonu? Jako, dejme tomu, budu to brát takhle. No tohle by podle mě měl být profesor Lupin, bych si typl, nebo Remus teda, jako respektive samozřejmě. A tohle si asi můžu počítat, ne? Jako, že to byl vlkodlak, přesně na základě toho jsem to odvodil. Toto, že by byla Teta Marč, jak ju Harry nafoukl. A je to tak, Marge Dursleyová. Dobře, dobře. Tohle bude domácí skřítek nebo doby. Jo, vždycky budu teda říkat, když jsem viděl, že tam to nebyl Remus, ale byl to vlkodlak, tak budu radši říkat, když to, ať se to spojí. Jo, tak tady je. Domácí škřítek tady je teda, ale nevadí. Bazilišek? A to nebude asi ono. Co to je? Jo, profesor Snape, takhle jednoduché to bylo, já v tom hledal něco složitějšího. Počkej, já si to fakt zastavím. Tohle je na mě moc věcí najednou. To vůbec nevím, to mi vůbec nedošlo, tyjo. To jsem zvědavý. Maďarský trnoocasí drak, no dobře, tak to mi vůbec, ale vůbec nedošlo teda. Tak v tomhle té první části jsem byl hodně špatný, co vidíme co dál, magické předměty. Co? Pobertův plánek, jakože může, já jsem si říkal, že to bude neviditelný plášť, ale to se mi nelíbilo pak, tak toto jsou asi snad už viteály, ne? Pane bože, aspoň něco tref. Tohle musí být vitály. Že jo. Uf. Už jsem se začínal cítit velmi trapně. Přenášedlo? Žeby? Yes. Přesně takhle jsem si to představil, tu scénu, no. To s tou botou. Tak toto musí být Felix Felicis, lektvárek štěstí, ne? Snad ano. Je to tak. Krásná fotka lektvárku štěstí. No, pojďme dál. Čokoládová žabka, já nevím. Jo, tak jo, dobře. A třetí část, dobře, tak místo, kouzelné místo. Tak tohle by mohla být Příčná ulice, ne? Že jdeš jako nakupovat. To by dávalo smysl. Místa jsou zajímavé, to jsme ještě nehledali, jako nebo nehádali na základě emoticon. To se mi líbí, to je dobrý. Tohle budou dívčí záchodky ufňukané Uršuly, podle mě. Tohle vypadá docela přesvědčivě, že by to mohlo být, no to se mi líbí. Ano. Jako Godrikův důl by to mohl být, jako jestli je to místo. Nebo jejich dům, jako, no.
Tak to si budu počítat. Teda doufám, že mohu. Myslím si, že mohu. Medový ráj, tohle mi chvilku trvalo, ale tohle bude určitě medový ráj, to top, mě tam utvrdilo v tom, že to mají být super sladkosti v medovém ráji. No, jo, už jak tam vyskakovalo to obchod, už jsem začal trošku váhat, ale je to medový ráj. Tak tohle je asi jezero, školní, kde byli vodní lidé. Jo, to asi snad nebude nic jiného, ne? No, jo. Díky za zhlédnutí videa. Do komentáře mi napište, kolik jste toho uhodli, nebo naopak neuhodli. To už je všechno. A také napište, kolik z předchozích emoji kvízů, které již vyšly, jste si zkoušeli. Zkoušel jsem všechny. V opačném případě si je můžete vyzkoušet. Najdete je v kartě v horním rohu, nebo odkaz v popisku videa. Ale docela jsem mi povedl, ale dneska teda to bylo špatné. Emoji kvíz. Tak ještě máme jednu bonusovou otázečku asi. Jo, z dalšího kvízu, dobře. Tak to mi třeba nedošlo asi. Ty jo, schválně, vůbec nevím. Doufám, že to bude odpověď. To mi vůbec nedošlo. Ty vole, já jsem vůl. To bylo tak jednoduché. Voldemort, no jasně, nemá nos. Na mém kanále je video o tom, že nemá nos. Oh, pane bože. Ty jo, tak to teda nejsem moc spokojený s tímhletím kvízem. Tady jsem nedopadl úplně nejlépe, co si budem vykládat, protože jako... Tady jsem toho nevěděl hodně a z toho nemám radost. I takhle doufám, že jste se u kvízu pobavili. Jestli se vám líbí tady tyhle ty kvízy, tak určitě dejte odběr na Hero Now, tam nevychází jenom kvízy, vychází tam i jiná videa. Mně se moc líbilo jedno z těch starších videí o Minervě McGonagallové například. Ale jinak tam toho samozřejmě najdete víc, takže pokud se chcete podívat, tak se podívejte. Jestli budete chtít, tak můžu zkusit nějaký ten další kvíz, až se tam objeví. Nezbývá mi nic jiného teď už, než doufat, že se společně uvidíme u nějakého dalšího dílu Magické sedmičky, Potrovy hodinky, nebo prostě jakéhokoliv jiného pořadu na tomto kanále.